Rok se s rokem sešel a ani letošní rok, poslední prázdninový víkend, naše redakce nechyběla se svým stánkem elektromobility na Escape 6 Prague Car Festivalu. V pořadí se jednalo už o třetí účast naší redakce a ani tentokrát nebyla nouze o zajímavé elektrické modely. A k vidění nebyla jen auta. Hale číslo 2, konkrétně v oddělení C, jste mohli narazit na náš stánek, kde byla k vidění například Hyundai Kona Electric, Jaguar I-Pace, BMW i3, ale samozřejmě také Tesla Model S a Tesla Model X. A velkým lákadlem však byla také Fisker Karma. Velká část dotazů směřovala na nabíjecí stanice. Hned z kraje byla nejrychlejší nabíjecí stanice skupiny Pre, která zvládá výkon až 300 kW. Na druhé straně našeho stánku byla zase nejrychlejší nabíjecí stanice skupiny ČES, která však zvládá pouze 150 kW. Elektromobilita však nejsou jenom auta. Na stánku bylo k vidění také několik elektrických motorek a také dvě elektrické koloběžky od Seatu. A abych nezapomněl, zdaleka největším exponátem byla dvojice vozidel od společnosti Maxus, a to konkrétně dodávka EV800 a elektrický sklápěč.